Na této přednášce bych vás rád seznámil s analýzou odpadového hospodářství obce. A nejdříve bychom si měli říct, proč takovou analýzu vlastně udělat. Dále si pak povíme, z jakých informací k té analýze můžeme čerpat, jaké indikátory můžeme použít a pak se na některé vybrané indikátory podíváme. Proč se analýzou zabývat? Tak za prvé, jednak připravují se změny legislativy. Znamená to, že vlastně v České republice vlastně v současnosti recyklujeme zhruba 38% odpadů. V roce 2025 máme recyklovat 55%, což je velký úkol. Jiný problém je produkce směsného komunálního odpadu, kdy vlastně produkujeme zhruba o 100 kg víc odpadů než v zemích, jako je Německo, Belgie, Rakousko, kde začali s snižováním produkce směsného komunálního odpadu už na začátku 90. let. V budoucnosti předpokládáme, že obce můžou snížit produkci směsného komunálního odpadu z dnešních průměrných 200 kg zhruba o 40 až 70 kg. A důležité je, aby došlo také k poklesu směsného komunálního odpadu s firem. Ty dneska produkují 70 kg a podle mě by mohly snížit tu produkci odpadu na nějakých 30 kg. Pak samozřejmě Česká republika má nevýhodu v tom, že produkuje zhruba 30 kg popelovin přepočtu na jednoho obyvatele a rok. V podstatě bez této proměny, že by se snížila produkce směsného komunálního odpadu, není možný splnit cíl oběhového hospodářství pro rok 2025. A nová legislativa samozřejmě připravuje určitý ekonomické tlaky vlastně na to, aby se tak dělo. Tady vidíte na další slajdu vidíte vlastně vývoj z produkce směsného komunálního odpadu v České republice. Jak vidíte vlastně tak v posledních letech, v podstatě 10 letech, ta produkce stagnuje, velmi stagnuje nebo jen velice mírně klesá. Čili je potřeba hledat impulzy, aby prostě ke snižování ty produkce docházelo. Ten proces je dlouhodobější. Právě sice plníme cíle pro rok 2025, ale je potřeba na tom začít už pracovat nyní. Tady vidíte příklad, vlastně, jak docházelo ke snižování směsného komunálního odpadu v Bavorsku a ten proces tam trval po zákazu skládkování 5 až 8 let, čili vlastně v podstatě nejvyšší čas už s tím začít pracovat. Možno to, že mají obce možnost snížit produkci směsného komunálního odpadu, ukázaly naše analýzy. Tady vidíte vlastně, na tomto slidu vidíte, jaké jsou rozdíly mezi obcí. V malých obcích jsou rozdíly produkce od 100 do 400 kg. Ve velkých obcích je to samozřejmě, a městech je to tak od 100 do 300 kg. V současnosti vlastně Arnika vyhlašuje ročně tzv. Odpadový Oscara a vlastně ty nejlepší města se dostávají na hranici 100 kg. Vlastně na ty hranici 100 až 150 kg je dneska asi 22 měst a ty největší jsou o Jablonec nad Jizerou, Jihlava. 50 000, Jablonec nad Nisou, Jihlava, který mají 50 000 obyvatel zhruba. Čekám na Olomouc, která vlastně to by bylo překročení hranice 100 tisícového města a tam má dneska 160 kg na obyvatele a rok produkci směsného komunálního odpadu. To samé platí o množství vytříděných surovin, čili ten potenciál ke snížení je a je to daný při těch analýzách, které děláme, jsme zjistili, že to souvisí s tím, jak jednotlivé obce mají nastavený systém. A to nastavení systému se liší. A to je další problém, že vlastně v České republice jsme správu v oblasti odpadu přenesli až na úroveň obcí. Čili vlastně každá obec má právo si ten systém nastavit. Tento systém je vlastně velice důležitý fakt a tento takhle mají nastavený systém jenom u nás a na Slovensku. Všude jinde se to reguluje na úrovni okresů, svazku obcí, čili vlastně může se tomu svazku, tomu systému někdo věnovat dlouhodobě. Tady v České republice vlastně na to ani starostové nemají čas. Vlastně i osobnost starosty vám výrazně ovlivní to, jak ten systém odpadového hospodářství v té obci funguje. Čili vlastně nás čeká daleko víc práce. Na tomto slidu vidíte, jak mají zhruba růst poplatky obcí podle toho, jak produkují odpady. Teďka byla schválena novela
novela zákona o odpadech prošla sněmovnou a vlastně podle ní vlastně nedojde k obcím, které produkují dneska maximálně 120 kg odpadu za rok, nedojde k navýšení. Bude tam je prostě schválená novela, bude to postupně snižovaný, takže ten nárůst není tak drastický, ale bude částečně. Zde máte ten přehled, na tomto slidu vidíte vlastně to přenesení pravomocí. To mimochodem, díky tomu, že jsme přenesli ty pravomoce až na úroveň obcí, má dopad na vedení statistiky. Právě to je příčina rozdílu dat mezi Českým statistickým úřadem a Ministerstvem životního prostředí. Je to daný metodikou, protože Český statistický úřad vychází z dat původce, když to Ministerstvo životního prostředí tam má zahrnutý data z obcí, ze živností, ze sběren a prostě veškeré typy odpady. Čili ty data jsou přehlednější, přesnější, úplnější. Na druhou stranu ty data Českého statistického úřadu jsou také důležité, protože vlastně z nich můžou čerpat obce údaje pro srovnání, jaká je zhruba produkce v České republice. Tyhle ty data tady chybějí a v podstatě data od Ministerstva životního prostředí vůbec obce nejsou schopni využít. A moje zkušenost je taková, že přijedu do obce a obce, starosta obce neví, jak na tom vlastně ta jeho obec je. Ona neví, jestli produkuje hodně odpadu, málo odpadu, jestli hodně vytřídějí, jaký má náklady. Čili tady chybějí vysloveně takový ty indikátory pro srovnání, které by těm obcím starostům pomohly. Velký další věc je, že vlastně díky tomu, že jsme přenesli tu pravomoc obcí až na úroveň obcí, tak vlastně potřebujeme vlastně, aby 6300 lidí znalo tomu aspoň něčemu rozumělo. To je taky velký problém, je to daleko náročnější na pochopení, vzdělávání a právě i na osobu zastupitelů lidí a podobně. Čili to je velká nevýhoda vlastně našeho systému. Druhá věc je, že vlastně máme obce, kde vlastně máme tady Česká republika je národ chalupářů, chatařů, čili tady máme velký rekreační oblasti, na který vlastně dopad novely zákona bude daleko největší. Já jsem dělal třeba analýzu pro Kamenný Přívoz, kde vlastně je 1300 obyvatel a 1300 chatařů. A těch 1300 chatařů produkuje zhruba 70% směsného komunálního odpadu v té obci. Čili obec vlastně bude platit za rekreační objekty vlastně lidí z Prahy. Jo, daleko, daleko větší. A to vůbec nikdo se těmhle detailama se vůbec v České republice nikdo nezabývá. Samozřejmě to pak slouží samozřejmě i se složitější osvětou a důležité je další věc, je třeba nepřesnost dat mezi jednotlivými obcema, protože vlastně, aby se třeba vytříděné složky vyplatilo svážet, tak se vlastně sváží několik obcí a pak se to rozpočítává podle průměru, podle objemu svezených nádob. Čili vlastně starostové si kolikrát myslí, že ušetří peníze, když budou vyvážet nádoby na tříděný sběr jedině, když jsou plné. Tak zvolím na výzvu, řeknou svozové firmě, mám už plné nádoby a vyvezte je. To je sice pravda, že ušetří, že nebudou platit tolik za výkop, ale protože se to zprůměruje, tak oni nedostanou tak velkou odměnu od jakokomu. A díky tomu vlastně pak vychází v těch obcích náklady na tříděný sběr u plastu až třeba na 20 000 korun za tunu. A podobně. To je pak samozřejmě to ty obce odrazuje. Čili vlastně ten náš systém, to, že jsme převedli správu v oblasti odpadu až na úroveň obcí, v podstatě vyžaduje, aby se všechny složky vážily před obcí a za obcí. A bez toho se nemůžeme hnout. Takže to bychom viděli, proč dělat analýzu. Teďka, jaké zdroje informací jsou k dispozici a kde vlastně můžeme najít nějaký data o srovnání, které můžeme použít? Tak jednak já spolupracuji dlouhodobě a my můžeme požádat Český hydrometeorologický ústav o data o spotřebě paliv a o způsobu vytápění v jednotlivých obcích. Na základě toho a podle výzkumu lze udělat takový typický rozbor složení komunálního odpadu v dané obci. A současně víme, že vlastně jaký tam je množství třeba popelovin. Neboli nemůže daná obec snížit produkci odpadů třeba na úroveň 120 kg, když tam má 100 kg popelovin. A ten obsah popelovin se liší třeba od 0 do 120 kg. Takže samozřejmě automaticky jsou i velké rozdíly v obci a ten popel je, ten ty popeloviny jsou velký, velmi významný zdroj. Pak máme evidenci odpadů.
Ekonomický data máme roční hlášení Ekokomu, kde vlastně tam jsou důležitý data, které má obec dispozici. Čtvrtletní hlášení Ekokomu, tam se nechají získat údaje o tom, jak jsou vytěžovaný kontejnery. Já jsem dělal analýzu pro celý ORP, Slaný a ORP Horažďovicko a právě tam se projevilo to zprůměrování v celé obci. Přestože tam byly starostové, které fakt vyvážely na výzvu, tak oni měli podprůměrně vytížený nádoby na tříděný sběr, na plasty, na papír. Přestože to tam rvali, hlídali si to ta obec, tak díky tomu, že se neváží před obcí na obcí, tak ta obec měla podprůměrný a vysoký náklady na tříděný sběr. Dobrý sborník jsou sborníky z konference Odpady a obce, který pořádá Ekokom, protože vlastně každoročně tam zveřejňuje ekonomickou analýzu nakládání s obcí, takovou tu hrubou, ale současně tam zveřejňuje i data o produkci jednotlivých složek, čili vlastně tam vlastně zjistíte v jednotlivých krajích a v jednotlivých kategoriích velikosti měst, jaká je průměrná produkce směsného komunálního odpadu nebo množství vytříděných složek, nebo průměrný náklady na tříděný sběr a množství podle jednotlivých krajů a či podle velikosti obcí, menší obce, střední obce, velké města. Čili to je velice užitečný zdroj. Dále Svaz měst a obcí pravidelně zveřejňuje analýzy odpadového hospodářství JURMO, Institut udržitelného rozvoje města a obcí, dělá analýzy odpadového hospodářství, ale tam bohužel ty data jdou s určitým zpožděním. Čili poslední analýza, která byla zveřejněna, je za rok 2017. Na druhou stranu, oni se ty data, pokud nezavedete v obci nějaký systém, nový systém, čili nezavedete třeba door-to-door systém, mesoch, nezavedete platbu podle množství, poplatku, tak se ty data tolik nezměnějí, protože prostě neměníme objemy nádob na odpady v obci. Díky tomu to vlastně stabilizuje tu produkci odpadů. A samozřejmě na stránkách Arniky, já se ty data vlastně, já ročně komunikuju zhruba se 150 obcemi, 50 obcí oceňujeme diplomama. A vlastně ty data, které se snažíme systematizovat, sumarizovat a vydáváme publikace. Takže určitý průměry zveřejňujeme a data zveřejňujeme i na webu Arniky. Popsali jsme třeba přes 60 obcí s nízkou produkcí směsného komunálního odpadu. Takže indikátory. Jaký indikátory může obec použít vlastně pro posouzení? Tam samozřejmě záleží vlastně na co narazí. Já vždycky jako ty nejdůležitější těch indikátorů je mnoho a v podstatě, když se využijou ty data Ekokomu, tak vlastně můžete jít až vlastně na... Já, když dělám podrobnou analýzu, tak jdu až třeba počítám objem přistavený domácnostem na směsný komunální odpad, kdy doporučená hodnota je 4 litry a já v té obci počítám, jestli mají menší objem, větší objem. Ale můžete počítat právě ty náklady, objem kontejneru na tříděný sběr, náklady na objemný odpad a všechno. Ovšem ty nejdůležitější z hlediska budoucího vývoje indikátory jsou produkce směsného komunálního odpadu, úroveň recyklace a celkové náklady na odpadové hospodářství obce. Já vám to ukážu na dalších grafech, proč je to tak. Nejdřív se podíváme k směsnému komunálnímu odpadu, kdy jsme udělali určitou metodiku pro obce, oni jsme na toto téma vydali příručku a zjistili jsme, že vlastně, když využijete ty data ČHMÚ, tak vlastně obce, ta produkce směsného komunálního odpadu z domácnosti by se měla pohybovat, nebo mohla, mezi 60 až 120 kg. A plus samozřejmě k tomu je potřeba započít rekreační objekty, kdy běžně lze počítat jeden rekreační objekt jako půl obyvatele navíc. Výjimkou jsou pouze oblasti, kde je hodně těch rekreačních objektů. Tam ty čísla přestanou platit. Čili vlastně ve chvíli, kdy třeba těch počet rekreačních objektů překročí 40% obyvatel země, tak už se tam musí vysloveně počítat individuálně. To je další ta nevýhoda, že vlastně musíte dělat analýzu každý obce. Každá obec má svoje specifika. Tady na dalším grafu vidíte, když jsem tuhletu metodiku uplatňoval v ORP Horažďovicko, tak vlastně na tom grafu je vidět, že vlastně to snížení těch obcí je v každý obci kousek. Není to, že někdo drasticky spotřebuje snížit velké množství, ale někdo potřebuje menší kousek, někdo větší kousek a vlastně díky tomu by mělo dojít právě k tomu poklesu směsného komunálního odpadu zhruba o těch 50 kg. Můžou být obce
mám tady příklad, jsou tady Břežany, ty se dostávají i pod limitem, čili to ukazuje, že ten limit, který jsme tam stanovili v té metodice, je dobře stanovený. Ta obec Břežany má 60 kg popelovin a její nízká produkce je jediná v tom regionu, má zavedenou platbu podle velikosti nádob, pajt zavedený. Pak jsou tady Maňovice, ale to je malá obec, tam naopak bych byl opatrný, protože když mají obce extrémní malé množství směsného komunálního odpadu, to může třeba znamenat, že vozejí lidi popel do lesa. Bohužel, ať si to neuvědomujeme, tak my tak dlouho popelnice u domu nemáme a lidi dřív byli zvyklí to vozit kamkoliv, kde se to dalo. A to se ještě děje a je to v našem zvyku. Na dalším grafu vidíte, to je z analýzy v ORP ve Slaným, tady vidíte, že vlastně skutečně ta motivace lidí je důležitá a vede k výraznému snížení produkce odpadu. Nejde to o to, že by ty lidi měli motivaci. Jde o to, že lidi, ve chvíli, kdy platí podle popelnice, mají zpětnou vazbu, kolik odpadového hospodářství stojí. Lidi nemají vůbec představu o tom, jaké jsou skutečně náklady na odpadové hospodářství. A obce, které to zveřejňují, tyto data, měly by to zveřejňovat podle zákona, ale nedělají to, tak mají daleko lepší výsledky. Zjistil jsem, že obce, které nedotují odpadové hospodářství, mají vyrovnaný rozpočet a zveřejňují tyto data, mají daleko lepší výsledky než obce, které to nedělají. Samozřejmě existují výjimky. Tady se podíváme, jak ovlivňuje, na tomto slajdu se podíváme, jak objem popelnice ovlivňuje produkci směsného komunálního odpadu. V České republice mají domácnosti v obcích k dispozici od 1 do 10 litrů na obyvatele a den. Ten 1 litr lze dosáhnout pouze v obcích, kde se platí za každou nádobu, čili takzvaný známkový systém, kde prostě dáte na popelnici známku a vyvezete ji. Existuje mýtus, že budou se tvořeny černé skládky. Může se to dít individuálně, může trošku narůst třeba odpadu v odpadkových koších, ale ve skutečnosti je to nevýznamný. Uvědomme si, že náklady na černé skládky v České republice jsou evidované zhruba 10 korun na obyvatele a jsou podobné jako v Německu. Čili vlastně je to taky určitý mýtus a určitý obavy, které se bojíme. 2 litry na obyvatele a den, to dosahují obce, které mají zavedený 14-denní svoz, ale to nestačí a velká část obyvatel musí mít dokonce měsíční svoz. Čili znám třeba obec v Pardubickém kraji Moravany, kde se 75% obyvatel obce dobrovolně přihlásilo k měsíčnímu svozu směsného komunálního odpadu a díky tomu se přiblížili 2 litrům. 3 litry na obyvatele a den, to je podle mě hodnota, ke které bychom měli směřovat, protože ta zhruba odpovídá těm 150 kg na obyvatele a rok. A tyto hodnoty lze docílit obvykle jenom 14-denním svozem. Pak na příkladu můžu ukázat, jak se to děje. Bohužel, novela, tím, že byly zrušeny v zákoně paragraf 17 a paragraf 17a smlouvy a možnost poplatku podle paragrafu 17a, tak se to obcím zkomplikovalo. V podstatě známkový systém podle nového zákona o místním poplatku vůbec nebude moc být použitej. Tam je otázka, tam by totiž obce, ty domácnosti musely platit, jak mají platit za vyvezenou nádobu. Ono se to dopředu neví, jakou nádobu. Budou moc fungovat třeba obce, kde si lidi platí, když si zvolí velikost nádoby a frekvenci svozu. To se podle novely zákona, ale ty ostatní nebudou. A další nevýhodou novely zákona je to, že tam vlastně nebudou tyhle ty obce, které mají zavedený motivační systém, tak třeba samostatně mají spoplatněný svoz bioodpadu. Že řeknou, tady máte velkoobjemní kontejnery nebo kompostárnu, když to tam přivezete, máte to zadarmo. Když budete chtít nádobu u domu, tak je to služba, kterou si musíte nějakým způsobem doplatit. A bohužel ta konstrukce toho poplatku třeba nedovoluje dát aspoň třeba paušální částku plus ta konstrukce v zahraničí, když máme konstrukci poplatku, tak je to pro obce. Přestože tam nepřevedli správu až na úroveň obcí, tak je to daleko lepší, protože tam se to skutečně skládá. Vemeš si nádobu na směsný komunální odpad, koupíš si pytel na tříděný sběr, chceš nádobu na bioodpad a všechno se to sčítá dohromady.
v Česku, kde jsme převedli správu až na úroveň obcí, to obcím komplikuje. Podle mě je to jeden z hlavních příčin, proč budeme mít problémy s poklesem směsního komunálního odpadu. Jinak 4 litry na obyvatele a den odpovídají podle zkušeností a váhy popelnice právě těm 200 kg. Čili jeden ten litr odpovídá zhruba 50 kg, čili 3 litry 150, 4 litry 200. Nejde o to, že někdo by mohl chtít i vyšší popelnici, protože každý jsme různý. My prostě potřebujeme pružný systém a ten se bude muset vymýšlet. Připravujeme něco, nějaký modely, které se budou muset připravit pro obce. Další věc, čili jaké jsou podmínky, aby došlo k snížení produkce směsného komunálního odpadu v obcích. V obci musí být osoba, který si odpadům věnuje. Nemusí to být starosta, může to být zastupitel, může to být pracovník úřadu. Je potřeba lidi fakt informovat o tom, jaké jsou skuteční náklady, jaká je produkce odpadů, dělat si třeba srovnání mezi sousedníma obcema, aby ty lidi měli přehled a tam, aby se odstranili ty mýty. Motivace je důležité, je to nástroj osvěty. Ten motivace, jak jsem zdůraznil, je to zpětná vazba k jejich chování. Dále, největší problém vlastně dělá anonymita. Čili když ve chvíli, kdy máte v obcích nastavený třeba voky, nádoby, ještě místě, kde nikdo nebydlí, tak vlastně ty nádoby začínají přetýkat. Čili tam je to potřeba řešit tím způsobem, že buď se ty nádoby můžou se zamykat, dát se vybraným lidem klíč, nebo vlastně jsou obce, kde vlastně se to může být na místě, kde vlastně může být místní člověk, pouštět tam lidi pod dohledem, aby tam dali jenom příslušné věci. Čili těch možností je to. Svoz bioodpadu. Svoz bioodpadu od domu skutečně snižuje produkci směsného komunálního odpadu. Podle mě, a tady o tom neprobíhá diskuze, mluví se o tom plošně, ideálně možná stanovit velikost obcí, od které by to mělo být povinně zavedeno, a u těch menších obcí bych to velice zvažoval jenom. Jo? Protože samozřejmě to má dopad na náklady. Samozřejmě jde i o to, že když vlastně začnete třeba podporujete domácí kompostování, že byste v daném lokalitě měli třeba dělat pravidelně, třeba jednou za 3 roky rozbor směsného komunálního odpadu, jestli to komunitní kompostování nebo domácí kompostování funguje. Problém je v tom, že vlastně do těch kompostérů lidi dávají a i do těch nádob na bioodpad dávají odpad ze zahrad. Čili proto v České republice roste produkce komunálních odpadů. Ve skutečnosti roste jejich evidence. Ale problém je v tom, že do těch nádob nedávají kuchyňské odpady. Čili je potřeba dávat daleko větší osvětu a důraz na sběr kuchyňských odpadů. Současným trendem je door-to-door systém, dávání vlastně fakt přibližování se nádob do domu. Naše zkušenost je taková, že pokud nesnížíte frekvenci svozu nádob na směsný komunální odpad, že nemusí vůbec dojít k poklesu směsného komunálního odpadu. Mám v obcích, kde to udělali a kde to neudělali a prostě se nic nezměnilo. Navíc má to velkou nevýhodu. My třeba máme zavedený door-to-door systém na plasty, ale 50% plastu v podstatě v současné době nejde recyklovat. Takže vlastně za drahý peníze třídíme něco, co nemá využití. Jako čili bychom měli i pracovat, a to je znova důležitá osvěta prevence. Já třeba lidem vysvětluju, který typy plastu jdou třídit, který má smysl. A třeba v některých zemích, třeba Kanada, Britská Kolumbie uvažuje o tom, že na obaly se bude moct používat jenom PET a polyetylén, dva plasty, které jdou dobře zpracovat, aby vůbec ty plasty šly dotřídit. Systém s čarovými kódy, takzvaný systém a systém MESOCH, vlastně je velice dobrý a tady je důležité, že vlastně ve chvíli, kdy máte čárové kódy na popelnici, tak máte jich přehled a vlastně ty lidi můžou dostat slevu, když tu popelnici zrovna nevyvezou. Čili ten systém MESOCH má jednu výhodu, že pružně reaguje objem nádob na směsný komunální odpad. To je velká výhoda, kterou my si neuvědomujeme v současnosti tolik. No a další věc je u bytových domů. Tam většinou bývají 1100 litrový kontejnery, ale obce, které mají zavedený pejt, třeba Sedlčany, tak tam nemusí mít. Může mít každý svůj na popelnici, nebo když to ty skutečně platí podle ceny, tak tam najednou můžou mít nádobu 440 litrů, 660 litrů menší. Čili skutečně jde o to kontrolovat objem nádob na směsný komunální odpad. Teď
teďka se podíváme na další indikátor, to je úroveň recyklace. Na tomhle tom grafu je vidět, jak je potřeba nastavit systém, abyste docílili úrovně recyklace třeba v roce 2025 55%. Bez toho 55% úrovně recyklace nevytřídíte, když nebudete mít dostupný kontejner na ulici, sběr bioodpadu na ulicích a nebude důraz kladen na kuchyňské odpady. Bez toho se jsou dneska obce, které vytřídějí 80% odpadu, ale ty obce vykazují 200-300 kg na obyvatele bioodpadu. Ale aby to bylo, když tady mluvíme o průměrných hodnotách, tak tam je skutečně daleko větší důraz. A je tu další věc, že v České republice do jisté míry nemáme praxi v třídění kuchyňských odpadů, protože třídění zahradních odpadů je levnější svážet ve velkým, ale kuchyňské odpady ve velkým. To bychom se mohli použít třeba z Itálie, kde se fakt kuchyňský odpad skváží samostatně pomocí malých nádob. A to třeba v České republice vůbec neumíme. Já si nedovedu představit třeba, že vlastně docílí nějaký úrovně 55% Praha. Protože v Praze není místo na kontejnery na tříděný sběr. Uvědomme si, že průměrná produkce, třeba spotřeba plastu v České republice je 30 až 40 kg. To jsou dva plný kontejnery 1100 litrový na jednoho obyvatele. Takže já třeba, když bydlím v panelovém domě, tak jenom před mým panelovým domem by muselo být 4 nádoby na plasty. A Praha dává na sídliště jednu nádobu na 500 lidí. Takže to je další věc. Tady vidíte příklad úrovně recyklace, jak se právě nechají využívat data Českého hydrometeorologického ústavu. Tady na základě těch dat jsem pro město Tábor, z hlediska, na základě složení odpadu. Tak tady je vidět, vlastně vám hned vyjde, jakou mají úroveň recyklace papíru, plastu, skla, kovu. Tohle to požaduje metodika plnit do roku 2020. Řada obcí to plní, řada obcí to neplní. A bohužel třeba tuhle tu tabulku, přestože velký obce na města nad 5000 obyvatel mají mít POH, tak v těch POH tuhle tu tabulku ty obce nedostávají. Vždycky ty, co jim zpracovávají zpracovatele těch POHček, jim tam vždycky zpracují, jaká ta úroveň recyklace je, ale neřeknou jim tuhle tu tabulku, což si myslím, že je škoda, protože to je úplně jasný ukazatel, jak je toho stavu. Třetí věc je úroveň recyklace a vliv bioodpadu. Spousta měst se bojí třídit bioodpady na sídlištích, protože tam dochází k znečištění. Tady je důležitý mapovat dobrý příklady praxe. Ono skutečně záleží u sídlišť, kde přesně ty nádoby na bioodpad stojí a jaký tam je systém. Já třeba pocházím ze Semil, kde naopak bioodpady třídějí pouze na sídlištích. A jinde ne, když máte rodinný dům, zahradu, tak dostanete kompostér. A třeba když tam postavili nádoby na bioodpad blízko autobusové nádraží, tak tam bylo okamžitě nečistota. Letos jsem navštívil Nový Bičov, kde zavedli systém VESOCH a kde vlastně se rozhodli vlastně na použít nový systém, kde vlastně nádoby na bioodpad zamykají a vlastně zájemce si může na zálohu dostane klíč, čili skutečně i na sídlišti můžou třídit do nádob na bioodpady lidi, kteří mají o to zájem a kteří to nebudou kazit ostatním. A všechny tyhle různé věci je potřeba monitorovat, mapovat, dělat analýzy. My v České republice zavádíme door-to-door systémy, systém VESOCH, ale v zásadě nikdo nevyhodnotil jejich účinnost nějak globálně, plošně. Náklady jsou důležitý. Peníze mají sloužit lidem a nemají nás ovládat, ale jsou dobrý indikátor, který nám ukazuje, jaký je výrob. A ty náklady mezi obcí se lišejí. Jsou obce, které mají náklady 500 Kč na obyvatele rok a jsou obce, které mají 2000 kg na obyvatele rok. Zde vidíte příklad vlastně jednoho ORPčka, sousedící obce v jednom malém ORP, 17 obcí, jak se ty náklady lišejí. Tady vidíte vlastně, jak se liší náklady obcí na třídinej sběr a jakým způsobem to hradí, jakým způsobem to pokrývá ekokom. A je to právě daný už o tom zmíněným rozpočítávání. A doporučený celkový náklady.
vlastně díky tomu, že vlastně byly ta zpráva přivedena, je klíčová spolupráce mezi obcema. Ideálně, aby buď obce vytvářely buď dobrovolné svazky, anebo skutečně i začaly řešit, vlastně jedna svozová firma může dělat analýzu pro celý svůj svazek a řešit skutečně to obce. Je to o daleko větší spolupráci. Já spolupracuji vlastně, obce také můžou spolupracovat i na osvětě. Protože vlastně, když v každé obci máte jiný systém, tak vlastně je potřeba dělat i společně osvětu. Já jsem byl třeba v Moravskoslezském kraji a v jedné obci se třídějí třeba plechovky s plastama, jinde s papírama, jinde do kovů. Máte různé možnosti a bohužel se to liší. A teďka třeba osvěta turistů, chatařů, to vůbec není. A přitom oni přijedou z míst, kde vlastně ten jejich systém může být úplně jiný. Čili skutečně navrhuji spolupráci a komunikaci mezi obcema a spolupráci mezi nima. Komunikovat se svozovou firmou. Vážení odpadu před obcí a za obcí. Spousta obcí to prosazuje. Myslej si, že jim třeba může klesnout produkce odpadu. Může to být pravda a nemusí. Záleží právě na objemu popelnic. Byl jsem letos v Jílovém, kde zavedli systém MESOCH a kde vlastně, když zavedli tu evidenci a čárový kódy na popelnici, tak jim produkce směsného komunálního díky lepší evidenci naopak stoupla. Zhruba o 10%. Ale je to důležité, prostě, abyste udělali analýzu, abyste mohli sdělat změny, tak musíte znát faktickou skutečnost stavu. Správné vytěžování nádob. Hodně se mluví vlastně, třeba mluví se o pytlovém sběru plastu, kterým se některé obce bránějí, ale nemluví se tak o jeho výhodách. Když plníte kontejnery na plasty, tak vlastně tam se skutečně dostáváme v měrné hmotnosti 20 kg na nádobu, 20 kg na kubík. Když plníme pytle a lidi jsou k tomu motivovaní, tak tam můžou ty plasty být daleko víc stlačenější. Čili můžou být až dvakrát stlačenější do pytů a vy získáte, a tím pádem máte poloviční náklady. Já třeba obec Chvalšiny v jižních Čechách, která má nejnižší produkci odpadu v České republice, ta dokonce PET láhve sbírá samostatně a lisuje je, aby ušetřila peníze za přepravu. Ale díky tomu ta obec má náklady, roční průměrní náklady 350 kg na obyvatele a rok. Stejně tak jsou obce, které třeba si pořídili velký kontejnery na papír, paketovací list. Říkal jste 350 kilogramů, korun. Náklady, korun. 350 korun na obyvatele a rok. Nebo jsou obce, které si pořídili kontejnery na papír a lisujou to. Měla by to být v podstatě součást sběrných dvorů. Aby se nepřivážel papír. Pytečně vzduch. Ve smlouvách se svozovou firmou rozdělit si náklady na svoz, náklady na svezený množství. Lidi, protože obce mají taky představu, že omezejí produkci odpadu a že si jim automaticky klesnou náklady. Klesne jim ta část nákladu, která se týká uložení na skládku, likvidace, ale ta doprava a ty svozové náklady zůstávají stejný. A samozřejmě je důležitá prevence. Já to zdůrazňuji ve všem, ale snížit produkci odpadu o 10 kg znamená jako vytřídit 30 kg. Čili prevence je zhruba třikrát účinnější. No a pak zde ještě mám teda příklady tří obcí. To je obec Nový Hrádek, 800 obyvatel v Královéhradeckém kraji. Skvěle jim tam funguje známkový systém, dosahují skutečně 1 litr na osobu a den, mají zavedený paid, spolupracují se školama, mají i výborné ekonomické výsledky, skvělou komunikaci, vlastně pytlový systém, třídění odpadů, vidíte fotografii třídění odpadů na hřbitovech. Staré Hradiště, což to je příklad obce zhruba skoro 2000 obyvatel, kterou považuji za určitý zlatý střed pro Českou republiku. Bohužel to nová konstrukce poplatku to trošku naruší, ale ty mají pevný 14-denní svoz a nabídnou domácnostem 80, 120 litrovou a 240 litrovou a podle toho ty domácnosti platí. A můžou si dokoupit nebo nedokoupit nádobu na bioodpad. A vlastně to je, a ten 14-denní svoz je takový základní střed, dostávají se na produkci zhruba 120-130 kg na obyvatele rok pro směsného komunálního odpadu a mají vynikající náklady. Výhodou ty obce je, že v Pardubickém kraji, že mají výborný odpit na suroviny. Je tam třeba Transform Rázdě Bohdaneč, který jako jeden z mála umí zpracovat směsné plasty, čili nemají problém s odbytem.
Tohle je příklad Telnice. To je příklad obce, která zavedla door-to-door, ale současně změnila systém svozu a zavedla tam měsíční svoz městního komunálního odpadu. Ale samozřejmě musela dořešit domácnosti, které by to nezvládly. To jsou třeba rodiny s malýma dětma kvůli plenám, stejně tak podobně je to u starších lidí. Takže vlastně ona instalovala několik kontejnerů 1100-litrových po obci, který zamkla a ty vybrané domácnosti dostaly klíče. A tyhle ty nádoby vyvážejí třeba jednou za čtvrt roku, mi říkal starosta. Ale je to o tom, že vlastně ten starosta rád komunikuje s lidma, lidi mu věřejí, ten systém se tam usadí. Vedle je obec přísnosti se, kde tohle to neudělali a kde se to vůbec nezměnilo, ta produkce. A tady poslední dva příklady jsou Písek a Kyjov, kde vlastně ukazujeme jednak, že je potřeba mít dlouhodobou koncepci rozvoje odpadového hospodářského města. Teďka nová legislativa třeba zruší plány odpadové povinnost mít plán odpadového hospodářství v obci. Na jednu stranu to některé města dělali formálně, na druhou stranu třeba pan Šatra, vedoucí odboru Šikový, říkal, díky tomu, že máme plán odpadového hospodářství města, tak máme pro měnící se politickou reprezentaci stabilní plán našeho vývoje a oni nám to nechávají být, čili ten plán odpadového hospodářství, ten program nám umožňuje stabilizovat ten vývoj obcí a aby tam nedocházelo k různým změnám, což je podle mě také důležité. To je všechno, zde máte vlastně další informace, které můžete stáhnout na webu Arniky a zde je jenom příklad, jak se projevila koronavirová krize u produkce mého odpadu, kdy mi měsíční produkce mého odpadu stoupla z 1 na 2 kg za měsíc. Děkuji za pozornost.